Dámy a pánové, milé sobotecké publikum, ráda bych vás přivítala na čtvrteční přednášce. Je to smutné, že Sobotka tak rychle utíká, nebo teda ten náš festival, ale radostné je, aspoň teda pro mě a bude pro vás také, že tady můžu přivítat tyto dvě přednášející, které jsou mě obzvlášť blízké, protože jsou to moje kolegyně a doktorantky, které se zabývají etnolingvistikou. A to etnolingvistikou v užším smyslu slova, která tedy vychází jako z dat folklorních, nejen z těch jazykových, z frazeologie a podobně, ale i z dat folklorních, to se uvidíte. A kolegyně vám tu etnolingvistiku kratince před tím hlavním svým slovem představí. Ale teď představím já je. První přednášející se jmenuje doktorka Anna Christou. Dobrý den. A už svůj doktorát naplnila a je autorkou disertační práce Žena v tradičním českém obrazu světa, kterou vydala i knižně. Ta knižka vyšla v roce 2020, čili je poměrně čerstvá a je velice zajímavá, což brzo uvidíte, protože i dnes z ní kolegyně Christou bude vycházet. Anička Christou v současné době pracuje v Ústavu pro jazyk český v oddělení současné české lexikografie, pracuje na novém výkladovém slovníku češtiny a zabývá se frazeologií, lexikologií, tedy hlavně v té perspektivě etnolingvistické. Druhá přednášející svou disertační práci zrovna teď píše, což je dlouhý proces, jmenuje se magistra Lucie Šťastná. A jejím výzkumným tématem jsou zvířata v českém obrazu světa, což je taky téma velice rozsáhlé, rozrůzněné a zajímavé. A vlastně taky něco z toho svého výzkumu nám dneska představí. A mně se líbí, že kolegyně tak pěkně propojily svá témata a ten název Koně, ženu a flintu nikdy nepůjčuj signalizuje, že vlastně je to možné, což mě překvapilo, ale sami uvidíte ty kontexty, ve kterých to možné je a taky uvidíte, co to signalizuje v českém obrazu světa, v tom tradičním českém obrazu světa. Takže předávám kolegyňkám slovo a přeju vám pěkný zážitek z přednášky. My se s dovolením na přednášku sedneme. Moc krát děkujeme Ireně za milé představení a samozřejmě také děkujeme za pozvání na Šrámkovou sobotku, za možnost tady vystoupit s našimi tématy. Já jsem na Šrámkově sobotce byla poprvé před 15 lety jako studentka gymnázia, takže je to pro mě velká čest tady moci vystoupit. Každopádně tedy, jak už bylo řečeno, tak naše přednáška nese název Koně, ženu a flintu nikdy nepůjčuj o ženách a zvířatech v perspektivě moderní etnolingvistiky. Toto téma v podstatě propojuje naše dva výzkumy, protože Anička, jak už bylo řečeno, se zabývá tématem tradičního obrazu ženy v češtině a já se věnuji obrazům zvířat a jazykové opozici člověk-zvíře v češtině. Na prvním slajdu také máte naše e-mailové adresy, takže pokud byste měli třeba ještě nějaké další dotazy i po skončení přednášky, i třeba po té diskuzi, tak určitě neváhejte, napište nám. Co se týče nějaké struktury té naší přednášky, tak na úvod bychom si řekli alespoň pár slov takového, řekněme, teoretického úvodu. Já se pokusím vás úplně neunudit hned ze začátku. Následovat budou představení těch našich dvou témat, tedy žen a zvířat. A následně se pokusíme o nějaké propojení obou. Tak, abychom vás trošku uvedli do problematiky, tak úvodem představíme několik, řekněme, základních otázek, které doufáme, že by vám třeba naše přednáška mohla zodpovědět nebo pomoci nad nimi přemýšlet. A především je to tedy, co je to etnolingvistika a jak vypadají etnolingvistické výzkumy.
a jak právě třeba folklorní texty mohou být zapojeny do jazykovědného výzkumu. Etnolingvistiku chápeme jako jazykovědnou disciplínu, která se zabývá vztahem mezi jazykem a kulturou. Etnolingvistika zkoumá aspekty jazyka, jakým způsobem se kultura promítá do jazyka a jak různá kulturní a jazyková společenství vnímají svět kolem sebe. V jejím pojetí je jazyk v podstatě archivem kultury, takže na jednu stranu je jazyk nějakým úložištěm kultury, ale na druhou stranu zároveň je to nástroj, který nám kulturu daného společenství zprostředkovává, skrz který kulturu daného společenství vlastně přijímáme. V rámci dnešní přednášky vám představíme dva etnolingvistické výzkumy, nicméně samozřejmě těch výzkumů už existuje celá řada. Bohužel ještě ne tolik u nás v Čechách, ale především tedy v jiných slovanských zemích jsou ty etnolingvistické výzkumy už tedy rozšířenější. Zmínila bych především Tolstého moskevskou školu a dále lublinskou školu nebo polskou školu profesora Jiřího Bartminského. Slovanská etnolingvistika zkoumá zejména právě ten tradiční obraz světa, který je tedy uložen v jazyce a v kultuře. Centrální oblast zájmu tvoří zejména lidový jazyk, folklor a tradiční venkovská kultura, tedy to, co je přinášeno, předáváno z generace na generaci. V podstatě jako takovéto živé dědictví minulosti. Ale především i ten polský přístup už tedy reflektuje skutečnost, že je potřeba v podstatě vyjít za hranice toho tradičního, řekněme té skamenělé vrstvy, která třeba už tou dnešní společností není tak vnímána, a to tedy směrem k současnému jazyku, i třeba ke zkoumání neologismu nebo současného folkloru. Ze své podstaty jsou etnolingvistické výzkumy mezioborové a do velké míry z témata v podstatě sama řeknou, kterým tím směrem v podstatě se vydají. U Aničina tématu je zjevné propojení třeba s etnologií, kulturní historií, sociologií, u mě i třeba právě směrem samozřejmě z podstaty tématu k přírodním vědám, k zoologii a tak podobně. Tak, základní pojmy spojené s etnolingvistikou jsou jazykový obraz světa a stereotyp. Jazykový obraz světa je specifickou interpretací světa, která je fixovaná v jazyce. Vychází z přesvědčení, že každý přirozený jazyk je v podstatě svébytným viděním světa, svébytným obrazem světa. A zkoumáním tohoto obrazu my v podstatě poznáváme myšlení toho daného společenství. Je nutné zdůraznit, že se jedná o interpretaci světa a ne o realitu. Tady pohled člověka a jeho smysly samozřejmě zkreslují. A realita je tedy, řekněme, zkreslená v tom obrazu světa. Nutno také dodat, že obraz se v čase proměňuje, není stálý, neměný, a tak jako se samozřejmě mění svět samotný, jako se mění realie kolem nás. Stereotyp je potom jednotkou jazykového obrazu světa a je to běžná a obecně sdílená představa o předmětu, tak jak je uložena v myslích mluvčích daného jazyka. Nemusí být nutně negativní, tak já například zkoumám třeba stereotyp koně nebo stereotyp hada, což není nutně negativní. Profesor Bartminský a jeho kolektiv již od 90. let, ale v přípravných pracích ještě dříve, pracují na polském slovníku stereotypů a symbolů lidových. Pozornost věnují kromě stereotypů právě také symbolům. Přičemž Bartminský vykládá stereotyp jako obraz předmětu, tak jak je ukotven tedy v jazyce, a symbol potom je podle něj dostupný nejenom skrze jazyk, ale je to obraz, který je vytvářen v rámci většího systému znaků. I třeba skrze výtvarné umění, sochařské umění, mytologii národů a tak dále. A lidová tradice se tedy podle něj opírá jak o stereotypy, tak o symboly. Takovým trošku komplikovaným pojmem, který je rovněž spjatý se stereotypem, je pojem profilů a profilování. Profily nelze chápat jako různé významy ve smyslu polysémie, ale je to v podstatě způsob organizace semantického obsahu v rámci jednoho významu. A prostřednictvím každého profilu vystupuje do popředí jiný semantický prvek, v podstatě ten či jiný aspekt toho daného předmětu. Já bych to uvedla na příkladu pojmenování části lidského těla, takzvaných somatismů.
Jim se věnovala právě třeba docentka Vaňková, ještě s kolegyní, s naší kolegyní Veronikou Vodráškovou, která tady určili pro somatizmy 4 profily. A je to profil vzhledu nebo manifestace, funkce, lokalizace a gesta. Velmi zjednodušeně, nebudeme zabíhat do podrobností, v podstatě jak ta část těla vypadá nebo jaké má další vlastnosti, řekněme vnímané smysly lidskými, k čemu slouží, kde se nachází a jak je ta část těla třeba využitelná v nějakém širším kontextu, právě třeba v rámci gest. V případě čela je to třeba ťukání si na čelo, zaťukat si na čelo nebo plácnout se do čela. Další pojem, který tady uvádím, je antropocentrismus jazyka, což je tedy vlastnost přirozeného jazyka a je to důsledek toho, tady antropocentrismus, centru pozornosti stojí člověk, je to důsledek toho, že jazyk je lidský výtvor a v centru pozornosti je tedy člověk a jeho perspektiva, čili jeho oči, smysly a prožívání světa. Protikladu tradiční versus současný obraz světa už jsme se částečně dotkli v úvodu, kdy jsme narazili na otázku zkoumání právě té skamenělé vrstvy jazyka. Jak jsme říkali, prostřednictví té tradiční lidové kultury, dialektu, oproti zkoumání současného jazyka, současného folkloru a tak dále. Nicméně docházíme k tomu, že pojem tradiční v podstatě nelze časově vymezit jako nějaký ohraničený úsek. A v podstatě to asi pro nás není asi ani nějak podstatné důležité. Pro nás je spíše důležité to, jak je tedy obraz světa a hodnoty v něm uložené, jak jsou předávány, jak jsme říkali, z generace na generaci a jak se to promítlo do jazyka a jaké změny vlastně v tom vnímání světa můžeme i pozorovat. Čili asi nehovoříme úplně o nějakém protikladu tradiční versus současný obraz světa, je to spíš nějaká škála, nějaká přímka, kdy tedy na jedné straně to tradiční a druhé současné a neexistují nějaké předěly, kdy si řekneme, tak tady nám končí prostě ten tradiční obraz světa a tady začíná ten současný. Velkým tématem, které a to bohužel není úplně čas rozebírat do detailu, je narativnost jazyka a existence tzv. Kulturního scénáře. Literatura, která se narativnosti věnuje, zmiňuje zejména to, že svět viděný lidskýma očima není jenom sled jednotlivých obrazů, jakoby fotografií, ale je to ucelený příběh, je to v podstatě film, je to příběh o tom, co se děje v nás a kolem nás. Základy narace jsou podle Bartminského obsaženy právě ve folkloru. Postavy jsou definovány často ve folklorních textech právě prostřednictvím vyprávění, respektive skrze situace, v níž vystupují a v níž plní určité role. Jazykový obraz světa je podle něj tedy možné rekonstruovat podle toho, v jakých vyprávěních dané entity figurují a jaké vzorce chování jsou jim připisovány. Abych to uvedla na příkladu, pokud nám v tradičním příběhu vystoupí vlk, tak od něj prostě máme už na začátku nějaká očekávání. On nemusí v podstatě vůbec nic udělat, ale my od něj očekáváme, že bude nějak vypadat, bude se nějak chovat a vůči hrdinovi bude mít rovněž nějaké chování. Vlk bude mít tradičně velké zuby, bude velký, chlupatý a bude zlý. Bude se snažit toho hrdinu třeba sežrat nebo mu nějak ublížit. Naopak, když nám do příběhu vstoupí třeba holubice nebo labuť, tak ta očekávání budou úplně jiná. Tak a poslední teoretický slide se věnuje materiálu nebo datům, s nimiž tedy ve svých výzkumech pracujeme. Jsou to především jazyková data v užším slova smyslu, která jsou tedy excerpovaná z různých slovníků češtiny, ať už výkladových, synonymických, frazeologických, ale i dalších. Dále se jedná o data folklorní, sebraná jednak ze sbírek lidové slovesnosti, jsou to samozřejmě pohádky, písně, drobné folklorní žánry, ale i další. A dále tedy z katalogů, kterých ale bohužel tedy u nás není třeba tolik, jako právě v Polsku. A poslední tedy jsou data textová, což tedy u Aničky jsou zejména vybraná díla klasické české literatury a u mě potom data sebraná z Českého národního korpusu. Samozřejmě každý ten typ dat má nějaká svá omezení a úskalí, k čemuž ale nebudeme zabíhat asi podrobněji, případně potom třeba, když bude čas v diskuzi. A já už teď předám slovo Aničce a dostaneme se k těm jednotlivým výzkumům. Já děkuji kolegyni za slovo. Já bych vám dnes ráda představila vlastně jednu část své disertační práce.
Já jsem v disertaci zkoumala tradiční obraz ženy v češtině a tradiční stereotypy se ženou spojené. V tom výzkumu jsem sledovala významná období v životě ženy, a to chronologicky od mladé dívky přes manželku a matku až ke staré ženě. Snažila jsem se tedy na jazykových dokladech názorně ukázat, jak se promítlo do našeho jazyka to, co bylo v tradiční společnosti považováno za důležité pro ty jednotlivé etapy života ženy. Tedy vlastně jakým vlastnostem, ať už fyzickým nebo duševním, byla přisuzována váha a pozitivní nebo negativní hodnota. My tady na tom slajdu máme takové jednoduché, ale výstižné schéma. Vidíme, že tradiční obraz nebo ten tradiční stereotyp ženy je vnitřně strukturovaný do čtyř poloh. Vidíme tam dívku, panu, manželku, matku a starou ženu. Vlastně centrální polohu na tom schématu zaujímá žena v plodném věku, tedy matka a manželka. Můžeme o ní mluvit jako o prototypové realizaci pojmu žena. Kdežto dívka a stará žena tvoří polohy krajní, tedy periferní. Ty jednotlivé polohy obrazu ženy mají některé rysy společné a některé rysy jsou specifické pro každou z nich. Já po tom obecnějším úvodu se budu věnovat hlavně tomu té poloze ženy manželky v tradičním obrazu světa. O té tedy dneska budu mluvit hlavně. Ukážu, že ten tradiční stereotyp manželky je formovaný především podřízeným vztahem k manželovi a vztahem k domu a domácím pracím. Tak samotné slovo žena označuje v češtině jak dospělou ženu, osobu ženského pohlaví obecně, tak i manželku. A vlastně ta manželka je charakterizována především vztahem ke svému muži. Víme, že manželství bylo v naší historii a kultuře po dlouhý čas pevným a vlastně nerozlučitelným svazkem muže a ženy. A to se pochopitelně vepsalo i do jeho jazykového obrazu. Spojení muže a ženy najdeme už v hloubce etymologie slov manžel a manželka. Ta slova pochází z nějakého praslovanského duálového tvaru malžena, který znamenal muž a žena. Vlastně na pevnost a jednotu manželského spojení poukazují také například přísloví jako muž a žena jedna duše, nebo kde muž, tam i žena. Je tedy jasné, že při zkoumání obrazu manželky musíme věnovat zvýšenou pozornost i obrazu muže, protože bez něj bychom ten tradiční obraz ženy nemohli popsat. Tak, když tedy budeme mluvit o manželce a manželovi, tak můžeme začít hned od sňatku, od svatby. Už k nám promlouvají i tak běžná slova jako vdaná nebo vdát, vdát se, která jsou odvozena od lexému dát a odrážejí vlastně dřívější realitu. Žena se celé se vším dávala muži, ten se stal jejím poručníkem, rozhodoval, zodpovídal za ní a také ji měl poučovat a vychovávat. Naproti tomu muž se oženil, tedy opatřil se ženou, vzal si ji. Víme, že v tradiční společnosti byly role muže a ženy v manželství jasně vymezené. Ta vedoucí přináležela manželovi, podřízená manželce. To vymezení mužských a ženských rolí bylo tedy poměrně úzké, rigidní, můžeme říci. Muž otec byl považovaný za tu příslovečnou hlavu rodiny. Samozřejmě v dnešní době, kdy se stírají rozdíly v tradičních rolích obou pohlaví, tak k tomu spojení hlava rodiny rádi třeba žertem dodáme, že hlavou rodiny je sice otec, ale matka je tím krkem, na kterém se ta hlava otáčí, nebo třeba i status hlavy rodiny přisoudíme oběma, nebo klidně i ženě. Ale dříve nebylo pochyb v tradiční společnosti, nebylo pochyb, kdo má vůdčí roli, byl to muž. V jazykovém obrazu světa o tom svědčí řada přísloví, které tedy deklarují tu vládnoucí úlohu muže ve manželství a rodině. My je tady máme na slajdu. Muž v domě hlavou a žena duší. Muž v domě, pán v domě. Mladým dělati, mužům řídíti, starým přísluší se modliti. Co muži vzácno nebo draho, to buď ženě svato. Kde se žena muže bojí, tuď hospodářství zle stojí. Dobře hospodářství stojí, kde se žena muže bojí. A nebo běda mužům, kterým žena vládne.
Takže muž fungoval po staletí zhruba až do první světové války jako poručník ženy manželky. Nebo u mladé dívky to byl otec a po svatbě tedy manžel. To nám připomíná i přísloví rodiče chovali dceru do věnce a mužovi ji chovati do konce. Muž ekonomicky zajišťoval rodinu a manželka za to měla povinnost chovat k němu úctu a být mu poslušná. Tak, říkala jsem, že manžel v tradiční společnosti vystupoval jako poručník ženy. A k jeho právům patřila i možnost skázňovat v uvozovkách neposlušnou ženu bytí. To bylo běžnou a rozšířenou formou tzv. Výchovy. Svědčí o tom přísloví, třeba přísloví, ženě můžeš vždycky natlouct, ona už bude vědět proč. Muž jako poručník měl ženu vychovávat a poučovat, třeba i pomocí fyzického násilí. Vidíme tady přísloví, kdo má ženu zlou, vetí na pouk do Kyjova, tož do Buchlova, naposled do Modřic, kde ty místní názvy odkazují právě k tomu bytí nebo fyzickému trestání. Žena osel a ořech, to spolu tré, hned požitečnější bývá ubité. Jestli mě, a pak tady máme příklad z lidové písně, jestli mě má žena něco řekne, já jí dám přes hubu, jen to flekne. Takže, ano, oprávněnost takového počínání plynula ze silně zakotvené představy muže jako nadřazeného a moudřejšího pohlaví, které má za úkol ženu vychovávat a napravovat její případné nedostatky. To trestání žen bytím, jak vidíme, je ve starších příslovích považováno za zcela legitimní, dokonce třeba i za dobré a požehnané. Naopak stejné trestání muže je v příslovích považováno za nemyslitelné. Kde muž stepe ženu, tu tě byl anděl, a kde žena stepe muže, tu tě byl čert. Ale můžeme se s tradičním obrazu světa setkat i s opačným případem, s ženami, které bijí své muže. A takové případy tady vyjádřují obrácení typických mužských a ženských rolí. Většinou jde o vyjádření žertovná a v nich je humor založený právě na nějakém tom vybočení ze stereotypu. My tady máme příklad z lidové písně o opilém hospodáři, který se někdy nad ránem vrací domů a jak ho jeho ženuška pěkně přivítá, zbije ho holí. A tady je pěkně vidět, jak on si pak vzpomene, že je ten hospodář a řekne jí, jakou máš pro mě večeři. A ona na něj vezme tu motýku. Takže tady ta píseň je vlastně vystavěná na hře s těmi stereotypy. Můžeme říct, že dříve vlastně tady tu hierarchii nebo podřízenost ženy muži lidé chápali jako přirozenou součást božího řádu, v kterém obě pohlaví měla jasně určené své místo a nebylo radno se mu protivit. Takže povinnosti ženy měly vést ke spokojenosti manžela, k posílení jeho hospodářské sociální prestiže. Protože schopnost zvládnout řízení domácnosti a rodiny byla chápaná jako taková základní kvalifikace dospělého muže. Vlastně teprve ženatý muž byl tím mužem v pravém slova smyslu. Takže dobrá žena byla vlastně měřítkem schopného muže. Máme tady příklady přísloví, dobrá žena dělá dobrého muže, nebo z dobré ženy muži čest. Naopak žena špatná, pokud si vybral špatně, tak to dokládalo jeho neschopnost dobře řídit rodinu. Tak, na dalším slajdu máme příklady, ještě další příklady k obrácení mužských a ženských rolí. Tady vlastně to typické vymezení té vedoucí role muže a podřízené role ženy potvrzují i některé frazémy, které předvádějí obrácení těch tradičních rolí. Protože tuto výměnu rolí hodnotí negativně, většinou zase posměšnou, humornou formou. To obrácení mužských a ženských rolí je tady v těch frazémech vyjádřeno nejčastěji metonymicky záměnou typického mužského a ženského oděvu. Tak, typický ženský oděv sukně ve frazeologii metonymicky zastupuje ženu a ženskou roli. Když tedy řekneme o muži, že chodí v sukni nebo v sukních, tak to znamená, že je v područí své ženy, která má dominantní roli.
ten frazen chodit v sukních, třeba slovník české frazeologie idiomatiky vykládá jako být ovládaný svou dominantní ženou, podřizovat se jí a ponižovat se tak. Podobný význam má i starší fraze je podolkem své ženy, kde ten podolek mohl být buď dolní část sukně nebo košile nebo vlečka. Naopak kalhoty jsou symbolem mužskosti. Takže o rozhodné ženě, která doma vládne a řídí rodinu, se říká, že chodí v kalhotách. Kontrast k tradičním rolím muže a ženy vyjadřuje i přísloví kalhoty, kde žena nosí, málo kdy muž dobře kosí. Možná s nějakým erotickým podtextem. Ta podřízenost mužů ženám se objevuje i ve frazému být pod pantoflem, protože pantofel byl dříve součástí ženského šatníku. Stejný význam mají i další frazémy, ve kterých je mužský a ženský element vyjádřený pomocí typické obuvy. Je to třeba přísloví, žena chce v škorních muže chodíti, které poukazuje na škorny jakožto mužské boty a vyjadřuje tak snahu ženy zase přisvojit si nějakou tu mužskou vedoucí roli. Naopak o muži, který se chová před manželkou jako slaboch, se říká, že chodí v bačkorách, protože bačkory jsou obuv domácí a domov je zase sférou ženy. Stejný význam má i vyjádření být obutý do punčoch nebo být punčochatý. Všechna tahle rčení a přísloví vlastně pocházejí z dob, kdy oblečení bylo pevně spjato s pohlavím, takže nebylo pochyb o tom, co kdo nosí. Proto ta záměna šatů a bot vyjadřuje obrácení mužských a ženských rolí. Tak, my už teď víme, že obě pohlaví měla v tradičním obrazu světa své jasně vymezené místo. Víme, že manželce tedy přináležela ta role podřízená. A teď nás bude zajímat, jaké další vlastnosti měla dobrá manželka mít. Lecos se dozvíme z přísloví o manželství a ženění, kterých je tedy v češtině hodně, tvoří takovou velkou skupinu. Tato přísloví o manželství a o ženění obsahují strategie výběru dobré manželky. Jak si tedy vybrat tu správnou manželku? A ta přísloví jsou silně formována mužskou perspektivou. Ještě podotknu, že s opačným případem, tedy s příslovími, která by radila ženám, jak si vybrat správného manžela, se prakticky nesetkáme. Víme, že pro ženy dřív znamenalo provdání nutnost, nikoli možnost, protože to manželství bylo v podstatě jejich jediným zdrojem obživy. Takže máme tady přísloví jako lepší špatně vdaná, než dobře svobodná, nebo třeba s mužíček jako paleček, jenom když je mužíček. Takže a to přísloví svědčí o té snaze provdat se za každou cenu. A teď už k těm příslovím nebo z hlediska přísloví ideální manželce. Hodně těch přísloví o ženění tematizuje jako typickou a důležitou vlastnost ženy jejich krásu, nebo fyzickou přitažlivost, můžeme říct. Krása je nejlepším věnem žen. Krása ženy nečiní muže bohatým. Nechval ženino tílko, ale chval její dílko. Jak vidíme, tak ta přísloví na jedné straně vyzdvihují krásu jako významnou pozitivní vlastnost, ale na straně druhé řada z nich muže varuje před krásou jako jediným kritériem při výběru manželky, protože samozřejmě v manželství měly váhu i jiné vlastnosti, třeba právě pracovitost ženy. Zásadním kritériem při výběru manželky neměl být ani majetek. Jak říká přísloví, k dosažení prostatek, ten přichází na zmatek. Pokud se muž ženil pro peníze, tak před tím přísloví varují, to může působit velké problémy, protože v takovém sňatku, kde byla ta nevěsta bohatší než on, v podstatě mohlo dojít zase k vyměnění mužské a ženské role. Při velikém věnu poslouchej muži ženu, říká přísloví. Hodně těch přísloví o ženění také muže již dopředu varuje před některými negativními vlastnostmi žen, kterým by mohl být v manželství vystaven. Především tedy varují před svárlivostí a hádavostí, nebo takovým přílišným mluvením žen, což vlastně ta svárlivost a hádavost není v podstatě ničím jiným než nerespektováním zase té podřízené ženské role.
Kdo nemá s kým by se vadil, pojmi sobě ženu. Šafránu nepřetřeš a ženy nepřepřeš, říkají přísloví. Takže zase tady narážíme na to vymezení rolí, kdy ta přísloví implicitně deklarují, že žena má muže poslouchat a nemá mu do ničeho moc mluvit. A teď už se dostávám k těm kladným vlastnostem, která považují přísloví při výběru manželky za zásadní. Jako nejdůležitější se jeví taková obecně pojatá ctnost, neboli nějaký soubor dobrých mravních vlastností a také pracovitost. Zase tady máme to přísloví, kdo se žení pro statek, ten přichází na zmatek, kdo se žení pro krásu, ta trvá do času, kdo se žení pro ctnost, ta trvá na věčnost. A nebo právě ta pracovitost, nevybírej ženu v tanci, ale v poli mezi ženci. Dobrá manželka, jak jsme viděli, měla být podřízená svému muži, mladým dělati, mužům říditi, starým přísluší se modliti. Muž v domě hlavou, žena duší. Dobrá manželka se měla věnovat zejména domácím pracím, která čítá, zpívá, bude, div dobrou-li ženou bude. Měla být dobrou a pracovitou a šetrnou hospodyní. Špatná hospodyně bývá, kterou slunce pod peřinou vídá. Koruna, kterou žena ušetří, je tak dobrá jako ta, kterou muž viděla. A měla také chránit rodinné soukromí. Ženská zástěra vše přikryje. Takže měla asi přikrýt i ledaco z pochybného, co se třeba doma dělo. Na dalším slajdu budu mluvit o propojení ženy s domem, domovem a domácností. Můžeme říct, že ten tradiční stereotyp ženy manželky je právě velmi silně formován vztahem k domu, k domácnosti. Protože být dobrou manželkou znamenalo kromě toho respektu k manželovi také být dobrou hospodyní. V tom tradičním jazykovém obrazu ženy se pětí ženy s domovem vyjadřují opět především přísloví, ale i další frazem. Máme tady přísloví jako nestojí dům na zemi, ale na ženě. Žena v domě, zlatý slou. Muž v domě hlavou, žena duší. Můžeme v tomto kontextu připomenout i frazem ženská ruka nebo strážkyně rodinného krbu. Tyhle frazemy vyjadřují tu ženskou, nebo stereotypní ženskou schopnost vytvořit příjemný, útulný domov. Takže můžeme říci, že ten aspekt sepětí ženy a domova prochází celým tradičním obrazem ženy v různých fázích života, v různých rolích, ale u ženy manželky a také u ženy matky je nejvýraznější. Tak, jak jsem říkala, tak tradiční obraz ženy manželky je tedy hodně významně formovaný tím podřízeným vztahem k manželovi a také spojení s domem a domácími pracemi. Možná, že z dnešního pohledu je mnohé o tom, z toho, o čem jsem mluvila, nebo může nám to připadat takové zastaralé, vzdálené. Na druhé straně ale vidíme, že i v současnosti jsou pořád stereotypy muže živitele a ženy hospodyně leckdy stále živé. Samozřejmě čteme různé výzkumy, které poukazují na vyšší platové ohodnocení mužů nebo vyšší podíl žen na domácích pracích. Na druhé straně ale jsme v dnešní moderní době i svědky toho, přímými svědky toho, jak se to striktní rozdělení rolí proměnilo, nadále proměňuje vlastně v privátní i pracovní sféře. Myslím ale, že pokud chceme popsat roli žen a mužů v dnešní době, tak je důležité se podívat do minulosti, na kořeny těch rolí a v tom nám právě může zkoumání jazykového obrazu světa pomoci. Já už teď předám slovo zase Lucii, která nám řekne něco o zvířatech, jazyce a kultuře, hlavně tedy o koni. Tak a teď se teda ne až tak úplně plynule přesouváme od ženy ke zvířatům. Každopádně tedy, já už jsem zmínila, že se zabývám opozicí člověk-zvíře v češtině. No a právě opozice člověk-zvíře, nebo lidský, zvířecí, nebo ještě obecněji lidský, nelidský, tak je důsledkem právě antropocentrismu přirozeného jazyka. Toho, že člověk vlastně sám sebe vidí jako tu nejhodnotnější a nejlepší bytost s těmi nejlepšími vlastnostmi.
často sám sebe právě klade do opozice ke zvířatům, kterým naopak připisuje ty negativní vlastnosti. To dokládají třeba frazeologická přirovnání obecně. Nechovej si jako zvíře, chovej si jako člověk, nebo tady to vypadá jako u zvířat, tady to páchne jako u zvířat a tak podobně. V tradičních příbězích, lidových pověstech, pohádkách, písních role zvířat do velké míry odpovídá jejich jazykovým obrazům. A často se setkáváme s tím, že nějaký frazem zhrnuje děj právě třeba toho tradičního příběhu, třeba nějaké tradiční bajky. Například být lstivý jako liška. Určitě si každý vybaví nějakou bajku, kde tedy liška se chová tímto způsobem. Pokud nám zvířecí druh vstoupí do příběhu, to už jsme říkali, máme od něj už předem nějaká očekávání. A jiná budou samozřejmě od vlka, jiná budou od holubice. V tradičních příbězích zvířata naplňují svou roli. Není tomu tak třeba v nějakých moderních pohádkách, existují třeba různé převrácené pohádky, jako je Zlá Karkulka a Hodný vlk. Ale i existence těchto převrácených pohádek nám v konečném důsledku dokládají ten stereotyp, protože nám to prostě přijde divné, že vlk by měl být hodný. Přijde nám to nepřirozené. V tradičních příbězích jsou zvířata často antropomorfizována, vlastně chovají se a jednají jako lidé, často také mluví. A jsou jim připisovány lidské vlastnosti, které třeba ani sama zvířata ve skutečnosti mít nemohou. Často se jedná právě o negativní vlastnosti. Tak je třeba pávovi připisována pýcha nebo beranovi tvrdohlavost, což jsou především vlastnosti samozřejmě lidské, ne zvířecí. Může také docházet k proměně nebo metamorfóze člověka ve zvíře a naopak. A zvířata či části jejich těl také mohou být využívána k magickým nebo léčebným rituálům. Tak například ve slovanské tradici bylo časté stínání kohouta na svatebních obřadech nebo i při jiných významných událostech, nebo užívání části zvířecích těl třeba v léčitelství lidovém. Tam to často fungovalo na principu léčení stejného stejným, kdy třeba nějaké rozdrcené části těla zvířete měly vyléčet příslušné části těla, tedy člověka a tak podobně. Pokud se tedy už podíváme konkrétně na toho koně, tak jsme tady v úvodu říkali, že Bartminsky pracuje ve svých výzkumech také se symbolikou. Vidíme, že symbolika koně je veskrze pozitivní, a to především tedy symbolika spojená s bílými koněmi, ta je tady ta barevnost. Především právě bílí koně jsou spojováni se světlem. Tady bych vzpomněla například Apollonův kočár tažený bílým čtyřspřežím, tedy kočár boha slunce. Dále bílý kůň je se sluncem spojen i v jiných kulturách, například v Indii nebo v židovské kultuře. Dále je spojena třeba s určitými světci, jako například se svatým Martinem nebo svatým Jiřím. Koně bývají také spojováni s vodou. Podle antické mytologie tvořil tedy vládce moří, bůh Poseidon. A koním byla také přisuzována schopnost úderem kopyta otevřít prameny. V některých kulturách se koně obětovaly k přivolání deště, například v Japonsku. Koně byly také vnímáni jako průvodce duší, především řekněme výše postavených duší, a to především mužských duší, kdy jezdec na koni tedy jede do říše mrtvých a v některých kulturách byly z tohoto důvodu koně pohřbíváni také se svými jezdci. Koně často symbolizují mladost, sílu, mužnost, ale také schopnost, pýchu a pudovost. To se ukazuje právě na příkladu antických kentaurů. Jejich tělo vlastně je částečně mužské, ta horní část, a částečně zvířecí, koňská, spodní část, která právě reprezentuje tu pudovou zvířecí sílu. Jiná symbolika, jak jsme říkali, může být spojena s bílým a jiná s černým koněm, u kterého se do popředí dostává taková ta temnější stránka. Jsou to například ohnivý koně, pekelní koně, koně zlých jezdců, nebo právě koně, kteří převážejí duše do říše mrtvých. Kůň byl také atributem vyššího postavení, na to už jsme narazili, kdy například panovníci byli vyobrazováni na koních, také na obrazech. A například u Slovanů koně také mohly mít třeba věštecké nebo kouzelné schopnosti. Tady jako příklad uvádím koně kněžny Libuše. Tak.
Tady na dalším slajdu ukazuji 4 obrázky koně spojené právě se symbolikou tohoto zvířete a je to právě Poseidon na koni, na tom vodním koni, dále je to ten pekelný ohnivý kůň, okřídlený kůň Pegas z antické mytologie, ale jinak okřídlený kůň se nám právě ukazuje často i v lidových pohádkách. A poslední je biblický námět 4 apokalyptických jezdců na různě barevných koních. Následující 2 slajdy potom se zaměří vlastně na jazykový obraz koně, tak jak vystupuje z jazykových dat, ať už z frazeologie, z výkladových slovníků a tak dále. V slovníku spisovného jazyka češtiny narazíme na tento výklad. Kůň je velký jednokopytník, původem ze stepy, člověkem ochočený, užívaný k tahu a k jízdě. Čili kůň je tady zvíře, které žije v blízkosti člověka, vyskytuje se tady po jeho boku a je mu nějakým způsobem užitečný, ať už tedy k tahu, k jízdě a tak podobně. Člověk mu také staví ostatně příbytky v blízkosti svého okolí. Derivát konírna, stáj, maštal a tak dále. Kůň je velký, velikostně je větší než člověk, v poměru tedy k lidskému tělu, je silný a odolný. Frazem koňská dávka, velká dávka, například velká dávka léků. Dokládá to také frazem být silný nebo mít silný, mít sílu jako kůň. Kůň je celkově velký a má také velké části těla. Velkou hlavu s hřívou, také velký zadek s ohonem, má 4 nohy a na nich kopyta. Tady to dokládají frazem jako nechme to koňovi, má na to větší hlavu. Nebo různé varianty mít zadek jako pivovarský kůň, jako klisna, jako kobyla, jako štýrský valach. Účest, culík, tak se také může nazývat koňský ohon, tam je ta podobnost. A tak podobně. Tak. Kůň je rychlý, rychle běhá, skáče, cválá nebo kůše. Přiběhnout, být někde jako na koni, ve smyslu rychle přijít. Je hlučný, hlučný je také dusot kopyt a hlučně také řechtá. Dupat jako kůň, jako kobyla, řechtat se jako kůň, nebo řičet jako kůň, smát se. Kůň se také snadno splaší, může kopnout velkou silou, být, mlátit kolem sebe nebo kopat jako splašený kůň, nebo to je jako když kopne kůň, ve smyslu silně. Tak. Kůň žere oves, obrok, nebo také seno a pije vodu. Syp koni obroku, půjde s tebou do skoku. Koně za ovsem běhají, běží a osly ho dostávají. Tady se samozřejmě nebavíme o významu těch frazémů, ale řekněme o tom zdrojovém prostředí. Mládě se nazývá hříbě, také má typické vlastnosti mláďat, nebo také dětí. Kůň jednou hříbětem, člověk dvakrát dítětem. Samci se říká hřebec, vykastrovanému samci valach. A samice, klisna nebo kobyla. A právě i tyto výrazy a kontexty, v nich se vyskytují, utvářejí celkový obraz koně. Tady je to často spojené třeba i s lidskou sexualitou. To jsou taková ta zvolání jako to je ale hřebec, nebo to je ale klesnička, žena. Kůň je pro člověka užitečný a představuje pro něj velkou hodnotu. Jak jsme říkali, je využíván k jízdě, k práci na poli a pracuje tvrdě. Být zapřežený jako kůň, tedy mít mnoho povinností o člověku. Být uštvaný jako kůň, nebo zkusit jako kůň. Být zedřený jako drožkářská kobyla. Koňova rychlého běhu je také využíváno při dostizích. To nám ukazují frazem jako vsadit na špatného koně, ve smyslu špatně odhadnout situaci, podporovat někoho třeba nevhodného favorita, nebo být něčí kůň, ve smyslu favorit. Člověk si poslušnost koně vynucuje bičem, prásknout do koní, je odolný, ale také hloupý. Mimochodem hloupost je připisována i dalším zvířatům, mnoha druhům. Vydržet, snést jako kůň, nebo být koňská povaha, mít koňský nápad, hloupý nápad, nebo o někom, to je ale kůň, to je ale hlupák. Charakteristikou profilu koně se zabýval Bartminský už v 80. letech, kdy popsal 3 profily koně v polštině. A to tedy z hlediska k jejich vztahu k určitému subjektu, k majiteli toho koně. Je to tedy kůň, který patří mládenci, vojáku a hospodáři.
Opět se jedná o jeden stereotyp koně, ale nahlížený z různých perspektiv. Bartmansky také doplňuje to, že by bylo možné profilování třeba i z hlediska barevnosti koně, to už jsme také na to narazili. A ač tedy Bartmansky pracuje v rámci polského jazykového obrazu světa a vychází především z polských lidových písní, tak samozřejmě paralely profilů lze spatřovat i v rámci českého jazykového obrazu světa a doložit je na českém materiálu, což já také následně udělám. Jako první tady máme koně mládence. Koní mládence vystupuje dohromady se sedlem, opratěmi a uzdou, je jeden. Barevností je nejčastěji vraný nebo šedý, sivý. Co se týče částí těla, tak jsou exponovány především nohy, hříva a kopyta. V podstatě je toto podstatné pro fungování v rámci jeho činnosti, tedy jízdy děvčeti, šlapání po její zahrádce, na to už tady taky byla přednáška o těch lidových symbolech, šlapání po zahrádce dívky, tedy symbol sexuálního aktu. Tento kůň žere seno či oves, pije vodu, tady je opět určitý sexuální aspekt, kdy tedy dívka podává koni vodu, napájí ho a je adresátem promluv toho zamilovaného chlapce, který se mu tedy svěřuje se svým trápením nebo se svojí láskou. Jako příklad tady uvádím lidovou píseň, jen ty mě koníčku pěkně nes, dostaneš ovíska ještě dnes, až ty mě k mejmlej doneseš, pěkně si hlavičkou zatřeseš. Rovněž v pohádkách je toto spojení mezi jezdcem, mládencem a jeho koněm poměrně těsné. Často se třeba kůň a mládenec narodí ve stejný den, jsou vlastně spojeni i něčím víc, než jenom tím, že kůň je nějaký dopravní prostředek. Jsou to vlastně přátelé a kůň je pomocník toho hrdiny, rádce a také vlastně blízký přítel. Kůň vojáka vystupuje dohromady se šavlí a postrojem, také je jenom jeden obvykle. A podle Bartmanského mívá jinou srst, to jsem na českém materiálu tedy úplně nedoložila, nejčastěji hnědou nebo opět tedy šedivou sivou. Je silný a z části jeho těla je exponována především hlava, kopyta, břicho a maso. Kůň svého vojáka nese do války, také ho po jeho smrti pohřbívá a případně nad ním také truchlí. Všetci páni z vojny jedu, malované koně vedou. Pod každýma koně skáču, pod hercegem div nepláču. No jako posledního tady máme koně hospodáře, který pro naše potřeby bude takový asi nejvýznamnější. A ten vystupuje tedy dohromady s vozem, pluhem nebo branami a bičem. Obvykle se vyskytuje v páru s druhým koněm a barva srsti většinou není určená, tady je to taky takové trošku sporné. Je silný, žere seno nebo oves, pije vodu, tady v doslovném významu. Táhne vůz a chodí v pluhu. Také se často dává jako věno a nese především tu materiální hodnotu, je to právě ten majetek velký. Prodal sedlá koně, plakal týden pro ně. A pachole kvoli, že jim nemá vody. A selka za skrávy, že jim nemá trávy. A děvečka kozy pro velikou nouzi. A pokud se detailně podíváme na ten český tradiční materiál, tady samozřejmě český ve velkých uvozovkách, protože samozřejmě ty motivy kolují bez ohledu nějaké hranice, tak kůň je samozřejmě v těchto příbězích často zastoupený. Často také, jak jsme říkali, hraje roli pomocníka hrdiny a přepravuje ho z místa na místo, ale kromě toho je to také přítel, rádce, pomocník. Vladimír Prop ve své morfologii pohádky uvádí, že kůň v podstatě jako jediné zvíře může plnit v pohádkách všech pět funkcí pomocníka a je to podle něj tedy prostorové přemístění hrdiny, to je ten dopravní prostředek, likvidace neštěstí nebo nedostatku, záchrana před pronásledováním, splnění těžkých úkolů a transfigurace hrdiny, tedy kdy hrdina dostává nějaké nové vzezření. A kůň je tak podle Propa v podstatě jediným možným univerzálním pomocníkem. Bez ohledu na majitele kůň vždy nese velkou hodnotu, ať už tedy duchovní nebo řekněme materiální. Jezdec, ať už tedy ten milenec nebo voják, má koně jako dopravní prostředek, ale také jako toho blízkého přítele. Hospodář pak má koně jako pracanta na poli a jako právě především materiální hodnotu. Především tedy v pohádkách se kůň vyskytuje opravdu velmi často, často i jenom jako ten dopravní prostředek. To, že je pro svého majitele cenný, také dokládají pohádky s motivem služba o koně.
kdy třeba hrdina plní nějaké složité úkoly a jako odměnu právě dostává koně s nějakými schopnostmi, ať už tedy ten kůň mluví, létá, může poradit tomu hrdinovi nebo mu předá nějaký důležitý dar. Vůči člověku, respektive vůči muži, je kůň v podřízeném postavení, podobně jako žena. S tím se pojí také atributy nadvlády nad koněm, což je tedy především uzda, sedlo, bič a chomout. Osedlání koně potom v tradičních příbězích znamená jeho ovládnutí. Bičem se vynucuje jeho poslušnost. Opět to jsou pohádky, kdy tedy hrdina má za úkol zkrotit koně, například čarodějův divoký letající kůň, kdy tedy nakonec hrdina dostává jako odměnu právě toho letajícího koně, který ho dále může přenášet za dalšími úkoly a na základě jeho pomoci může třeba získat princeznu. V pohádkách se také vyskytují tyto předměty, například kouzelné zlaté, jako zlatá uzda, zlaté otěže a tak dále. Spojení s mužským elementem je s určitým sexuálním podtextem zřetelné také v lidových písních. Je to právě situace, kdy dívka napájí mladíkova koně, nebo kdy je dívka obětí koňských kopyt, ať už tedy je poraněna, a nebo je třeba poničena právě ta její zahrádka, která je koněm pošlapána. Přišla za mnou do maštale, mezi čtyři koně vrané. Koníčky se zutrhaly, mou panenku pošlapaly. Pošlapaly a tak tůze, že jí žádný nepomůže. Jeníčku sekej lípku, své panence na kolípku. Takže tady je se zjevné, co se stalo. S mužským prvkem souvisí také přeměna v koně. A to, jaké postavy se vlastně v těch tradičních příbězích přeměňují právě v koně, nebo naopak tedy z koně na člověka. A obvykle se jedná právě o muže. Ať už je to třeba sedlák přeměněný v koně, nebo princ proměněný v koně, a nebo také vodník, opět maskulinní demonická postava, která stavuje ty nevinné dívky pod hladinu, tak vodník se rovněž často má možnost proměnit právě v koně. Kůň také často mívá magické schopnosti, ať už se jedná právě o toho mluvícího koně, radícího koně, dále může také třeba létat, to je ten létající kůň, může mít schopnosti léčit člověka, nebo také vidět duchy. To se vyskytuje například v demonologických pověstech, kdy kůň se z nevysvětlitelných důvodů najednou zastaví v prostřed cesty, jezdec neví, nic nevidí, ale kůň něco cítí nebo vidí nějakou entitu a nechce jít dál, takže je to ten kůň vidící duchy. Nebo může mít také nějaké schopnosti věštecké, jako je právě ten lipuční kůň. V současném folkloru je situace trošku odlišná, protože kůň se tady nevyskytuje zdaleka tak často, což je ale pochopitelné, protože to opět souvisí s proměnou světa a s proměnou reálí. Kůň samozřejmě přestává být nejvýznamnějším dopravním prostředkem a není v podstatě ani součástí každodenního života člověka, asi ne každý se každý den setká s koněm. V pověstech také často bývá nahrazen jiným dopravním prostředkem, nejčastěji automobilem. To dokládá Petr Janeček v jednom dílu Černé sanitky, například příběhu Tajemná stopařka. Její starší varianty se právě vyskytují s jezdcem na koni anebo s dostavníkem, s nějakým povozem taženým koněmi. Jenom ve zkratce se jedná o to, je to ten příběh, kdy člověk jede nějakou temnou silnicí, zastaví stopařce na silnici, ta je třeba nějaká zraněná od krve, sedne si vedle něj, řekne mu, kam chce jet, takže jedou a během té další cesty se stopařka nevysvětlitelně vypaří, zmizí. Člověk nakonec dojede do té cílové destinace a tam je mu řečeno, že daná dívka už je nějakou dobu po smrti a v tom místě, kde ji nabral, tak vlastně tam došlo k nějakému neštěstí, třeba k dopravní nehodě. A v těch starších variantách se právě tato pověst vyskytuje i právě s tím jezdcem na koni, kdy třeba zase jezdec jede noční krajinou, potká dívku, vezme ji ze sebe na koně a ta dívka během cesty opět nevysvětlitelně zmizí. A jako úplně poslední příklad já tady uvádím pověst mrtvý koně, kde tedy se mají v Mytylovicích Beskydech objevovat přízraky koní a to v místě, kde existovala kožidelná továrna, a koně tam na tom místě měly být v velkém počtu masově pohřbíváni. Takže to je jeden z těch příkladů těch současných pověstí, v nich se koně vyskytují už v podstatě jako přízraky, jako duchové. A nyní už se tady dostáváme k propojení našich dvou témat.
Já opět předám slovo Aničce. Tak my, když jsme tady s Lucí připravovali tu naši společnou přednášku, tak jsme samozřejmě přemýšleli, jak by se ta naše témata dala propojit, jestli vůbec. A našli jsme řadu přísloví a dalšího folklorního materiálu, kde se vyskytuje společně žena s koněm. Některá ta přísloví jsou dokonce založená na určité paralele mezi ženou a koněm. Z dnešního pohledu tedy humorné. To ještě ukážu později. Já bych se nejdřív vrátila k těm třem profilům koně, o kterých mluvila Lucie. Je to tedy ten kůň mládence, kůň vojáka a kůň hospodáře, kteří vždycky doprovází svého pána a spolu s ním naplňují určitý kulturní scénář. Jak už Lucie říkala, tak ten kůň mládence často veze mládence za dívkou. Máme tady příklad na slajdu. Symbolizuje jeho mužnost. V těch lidových písních se často uplatňují ty erotické metafory, jak říkala Lucie, kdy má dívka podat vodu koni nebo kůň pošlapet její zahrádku. Také v pohádkách je kůň často spojován s mužským hrdinou. U toho koně vojáka zase ten kůň vystupuje jako jeho takový jediný věrný přítel a může vlastně symbolizovat i to odloučení od milé, od matky nebo od rodiny. Když to kůň hospodáře, ten poukazuje k mužově řízení hospodářství. Často se v příslovích i ve folklorních textech vyskytuje společně právě se ženou manželkou. No a na toto spojení se právě zaměříme v tom našem propojení téma. Jak už jsem říkala, tak v češtině existuje řada přísloví, ve kterých se společně vyskytuje žena a kůň. Do těch přísloví se promítá tedy ta vedoucí úloha muže a hodně také mužská perspektiva. Můžeme připomenout, že starost o koně byla vyhrazena mužům, ženy se staraly o ostatní hospodářská zvířata. Kůň byl v rámci hospodářství takovým nezbytným blízkým pomocníkem hospodáře. Zároveň šlo o zvíře velké, silné, zacházení s ním vyžadovalo určitý zkušenost a zodpovědnost. A byl také atributem vyššího společenského postavení, stělesněním síly, moci, důstojnosti. Tady máme na slajdu právě různé úryvky z lidových písní. U toho koně hospodáře vzal si sedlák, selku slepou, klisnu hluchou, kosu tupou, seče trávu za chalupou. Možná, že ta lidová píseň nebo tento úryvek může poukazovat k nějaké neschopnosti, nekompetentnosti hospodáře, anebo zase může mít i nějaký erotický podtext. V češtině nejsou ojedinělá přísloví, která jsou založená na paralele mezi ženou a koněm. Protože oba byli, řekněme, takový nejdůležitější partneři hospodáře, pomocníci, říči na statku, jeho vlastnictví, které měl na starosti. U obou se cenila především pracovitost. No a v případě, že naplňovali kritéria té dobré manželky a dobrého koně, pak se jimi mohl chlubit, mohl z nich profitovat. Oni svými kvalitami totiž potvrzovali vlastně hospodářův status hlavy rodiny, hlavy hospodářství. Ve vztahu k ním mohl dokázat svoji schopnost, kompetentnost vést samostatně statek a rodinu. Na slajdu zase máme přísloví, o kterých jsem mluvila. Koně chval teprve po měsíci a ženu po roce. Koně, ženu a flintu nikdy nepůjčuj. S koněm nehraj, ženě se nepodávej, peníze sám schovej, chceš-li umíti škodit. Cizímu psu, cizímu koni a cizí ženě nikdy nevěř. Kdo má libého koně a pěknou ženu, nikdy není bez starosti. Vidíme, že tato přísloví také doporučují mužům tvrdost, strohost nebo obezřetnost při zacházení s manželkou a s koněm. Protože jenom pokud byli oba poslušní, tak mohl uplatňovat tu svoji vedoucí úlohu. Na paralele mezi ženou a koněm jsou založena i další přísloví, ta ale už zase poukazují k jinému kontextu. Je to třeba přísloví plaché koně starý vůz, mladá žena starý muž. Tohle přísloví poukazuje na nesoulad mezi věkově nerovnými páry. Nebo nebezpečno dostatí koně posmělém jezdci a vdovu posmělém muži. Nebo škoda je pěkný ženy a pěknýho koně, když zestárnou. Zase ještě jiný kontext ukazují frazémy s koňským chomoutem.
Zapřeženému koni je tady připodobněný muž manželství. Ten atribut koně chomout symbolizuje ve frazémech ztrátu svobody muže v manželství. Jsou to frazémy jako strkat hlavu do chomoutu, dostat se do chomoutu, vlézt do chomoutu a podobně. Takže my jsme tímto průnikem našich témat, který jsme poněkud humorně tedy našli v ženě a koni, tím tedy končíme naši společnou přednášku a dáváme prostor k diskusi. Děkujeme za pozornost. A řekla bych, že to spíš naopak potvrzuje ten stereotyp, že ona vlastně má tu podřízenou úlohu a snaží se pořád nějak mazaně, jak jste říkal, nebo humorně tu jeho roli převzít. Je tam pořád takové, jo, ta interakce, takové napětí, to hádání se o ty role. Takhle bych to asi viděla. Já bych možná k tomu ještě doplnila, co říká Bartminský, a vlastně tady jsme to taky viděli pořád přítomno v podtextu, že ten stereotyp mluví nejen o té stereotypizované věci, ale i o tom, kdo ho vytváří. Což si myslím, že tady je přitom, že ta perspektiva muže v té patriarchální společnosti se říká, že vlastně je u zdroje té stereotypizace. Tam jsem viděla... Ano, ty proměny těch rolí. To byl, jestli teda je to na mě otázka, nebo obecně, tak já teda začnu. To byl můj původní záměr, když jsem psala disertaci, ukázat proměny těch mužských a ženských rolí, protože žijeme ve světě, kdy se ty role velmi promění, jsme toho přímými svědky. A chtěla jsem nějak popsat a postihnout tu proměnu. Ale musím říct, že by to bylo asi tak na 3 disertační práce, když jsem pak ten materiál začala zkoumat. Takže jsem popsala nakonec jenom ten tradiční obraz s tím, že by mohl posloužit jako takový odrazový můstek třeba do budoucna pro popsání těch proměn a těch rolí v dnešní době. Takže nevím, třeba se k tomu ještě někdy dostanu já nebo někdo po mně. Takže zaměřila jsem se na ten tradiční obraz. Já tam jakoby v té své disertaci vycházím trošku z toho tradičního obrazu směrem jakoby toho současnému, ale jak říkala Anička, toho materiálu je opravdu velké množství i u těch zvířat. Takže já se spíš držím právě u toho současného folkloru, takže případně ještě právě ty současné pověsti, případně ten korpus, který to občas třeba jako potvrdí nějakou tu proměnu. Ale je pravda, že pro toho materiálu je tolik, že prostě nás to trošku drží u toho tradičního stále. No. Ano, určitě. On jazykový obraz světa, jeho jako takovou typickou vlastností je to, že se právě proměňuje. Že jo? Tak jak se proměňuje společnost a proměňuje se jazyk, tak se proměňuje i ten jazykový obraz světa. Ale právě asi, abychom popsali tu současnost, tak se musíme odrazit jaksi od té minulosti, od té tradice, abychom právě na ní mohli ukázat, co se proměnilo. No a kdybyste třeba chtěla psát o obrazu koně, já nevím, současné poezii, tak byste zjistila, že třeba začnete u nějakého autora, já nevím, u koho, u Skácela nebo tak, byste zjistila, že vlastně nemáte už prostor na to další, protože ten materiál je tak rozsáhlý, tak rozrůzněný, že vlastně si ho musíte omezit a nějak solidně vymezit a ideálně, aby to dělal nějaký kolektiv a aby pak si ty svoje výdobytky nějak sdílel a zobecnil to ještě víc. To je nekonečné, jo, zvlášť teda v těch textových datech. Nejrůznější texty máme. Jo, u toho jazyka je to třeba nejjednodušší, že se podíváme na tu frazeologii, na deriváty, na to se dá obsáhnout třeba. Ale pak ta textová data, to je nekonečný. Tento typ výzkumu má ze své podstaty jako
vlastně se hrozně jako rozrůstá do šíře a je skutečně potřeba si to nějak vydefinovat, omezit, udržet to na úzdě, aby se to člověku úplně aby mu to drželo pohromadě. Paní doktorka tam se hlásila, co říká, že to dále někde spravit, já bych trošku možná obližnější dotaz, ale když jsem etnoložka, tak samozřejmě ten jazykový rozbor, když se odvoláváte na tradiční lidovou kulturu, tak mě zajímá, do jaké míry tam pracujete s tím sociálními komplexy, v případě ženy, protože třeba z hlediska toho vašeho vyčlenění ženy, tak mi tam byly chybí stará pana, kde to jsou možná nějaká sociálně naprosto jiné kategorii a to samý doba, žena je sice jako manželka po zemřelé manželové, ale sociálně se vlastně dostává taky úplně na okraji společnosti, takřka do chudoby, takže to je jedna otázka a druhá, do jaké míry pracujete třeba překonovíme rituály, protože byste mohla mít nevěstu, tak musí být a manželů, který musí být začepovaná, musí původem, aby byla matkou. Takže do jaké míry s těmihle tématy jako pracujete, protože pokud je to tradiční kultura a dáte to do souvislostí, tak tradiční kultura žena, která se nebyla mnohý 80, tak furt měla jako status svobodní a v hierarchii uspořádání postav se dělá někde vzadu. Takže do jaké míry pracujete s těmihle kulturními kontexty, řekněme. Já s tím pracuju, já asi bych vás nejlíp odkázala na tu knihu, kde najdete i tu vdovu, i tu starou panu, i ty přechodové rituály, svatbu, nevěstu, roli nevěsty. Pracuju s tím, protože, jak říkáte, bez toho by to popsat nešlo. Já tady tu přednášku jsme museli nějak časově omezit, i nám to dost klade na srdce, že jsou po nás nějaké dílny, takže jsme vybrali jenom nějaké prostě takové jako gro nebo takovou ochutnávku tematické, aby nám to nějak sedělo dohromady, takže jsme vybrali prostě jenom něco z těch našich výzkumů, ale ještě včera jsem tam dokonce měla slajd s vdovou, který jsem pak umazala, takže byla tam, ale teď, co byla ta druhá otázka? Z čeho vycházíme ještě, jestli vycházíme i z těch etnologických výzkumů? Ano, já myslím, že bez toho by ten obraz ženy popsat nešel, to jsem zjistila velmi záhy, když jsem se k tomu tématu začala věnovat, že budu potřebovat širší kontext, pohledy různých humanitních věd. Takže jsem četla i etnologické práce a zařadila kulturní historii, něco ze sociologie, to všechno vlastně člověk musí načíst, aby vůbec byl třeba schopen ta stará přísloví nějak jako vyložit a rozumět jim, jo? Protože ono těmhle starším příslovím už taky ne každý v dnešní době rozumí a je schopen vůbec je vyložit a zařadit do souvislosti. Takže ano, tady u toho mého tématu je potřeba jednoznačně širší humanitní kontextní. Já mám jenom malou poznámku. Jedna se týká ženy za socialismu, nebo respektive i tohoto období, které se za pár let stane rovněž historií, že historickým kontextem, tak to by mě jako zajímalo velice krátce. Ale moje otázka zní k barevnosti. Jaký v našich tedy podmínkách kulturních jaký má význam barevnost při zobrazování ženy, muže, vdovy a tak dále? Jestli jste se tím zabývali. No, to by byl možná tady spíš dotaz na kolegyně etnoložky, ale pravda je, že ano, tak když člověk zkoumá třeba ty texty lidových písní, tak samozřejmě tam vidí, že u těch dívek, že jsou v těch textech lidových písní oblečeny v nějakých barevnějších šatech, mají ty barevné pentle, chtějí se líbit, je tam třeba ta červená, že jo, jako nějaká prostě ta plodnost a tak, když to u těch vdov je, ten vdovský šat je třeba v nějaké té fialové usedlé barvě nebo černé, která už právě zase symbolizovala jaksi to, že ta vdova už měla žít nějakým asketickým životem, vlastně asexuálním a tak. Takže ano, určitě i ta barevnost tam hraje velkou roli. Vůbec asi ženy po svatbě už, víte, zakrývaly si hlavu čepcem, šátkem, neoblékaly se do těch pestrých barev jako ty mladé dívky. Takže ano, to jistě tam také hraje důležitou roli. To modernější motiv asi bude, já vám teda bohužel asi takhle slavě úplně neřeknu, ale určitě doporučuji podívat se asi do Čermáka, tam to občas uvádí, no.
do slovníku, ale předpokládám, že to bude se vznikem nějakých dostihových závodů. Určitě, no, kolegyně zkoumají to, co se nějak, co je reflektováno v jazyce, jo, a pak to nějak soustažňují, takže tomu poukazovali nějaké ty frazemy, ale že by to bylo asi ve folkloru, možná, že ne. Začepený a uvedený a tak, ale tak i ta vdova nakonec možná by mohla být chápána, protože jako vysvobození z toho jíha konečně, že jo, to byla dánská vdova, otrávená manžela, ale kvůli by nevím, jak dopadlo, ale napadlo mě, že pořád ještě jsou tady ty dívky, ty pany a nějaká, jestli prostě jste mohli sledovat, že existují nějaké právě podotady folklorní, jako krása prostě nebejt s tím mužským, a ne ještě s tím nebejt, nebo předtím než mě svážou. To je nějaký jako výraz, kdyby ten obraz obsahoval taky svobodu prostě, ne osvobození, svobody. Jo, já, jsou zase lidové písně, v kterých je i tenhle obraz, kde také ta dívka prostě vlastně je nešťastná z té ztráty té svobody, takže i tenhle ten aspekt tam je. Teď si nějak nevzpomínám, ale že ta mladá dívka, že je jako rybička ve vodě a že ta vdaná už má ta zbledená líčka, že se hned pozná, že to je ta vdaná žena. Takže to se v těch lidových písních také objevuje. A zase řekla bych, že to souvisí i jakoby s mládím obecně, že to není jenom ta žena, ale vůbec mládí, jako mládí, svoboda, že tohle to tam hraje roli. Když to manželství, že to už znamená povinnosti, nejenom pro toho muže, ale pro tu ženu, ale i pro toho muže samozřejmě, velké povinnosti, velkou. Ano. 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 Jsou takové frazemy, jako třeba vdový groš, kde je právě je taková nějaká ta almužna pro chudé. A je tam vyloženě ta vdova, jako vdový groš, jo, poukazuje to k tomu právě, co tady říká paní, k té chudobě. Nebo jsou přísloví jako nějaká úškubná semena v poli, že to jsou vdovy a sirotci, že každý jako se o ně nějak otře a jsou prostě na okraji té společnosti. Takže to hodně taky se v těch příslovích objevuje, ale i to, co jste říkal vy, je nějaké přísloví vdovička svá volička, něco takového, jako právě, že možná to mohlo být i to, že konečně, pokud třeba byla dostatečně hmotně zajištěná, takže nebyla, jo, třeba zdědila po manželovi nějaké jmění, takže mohla skutečně třeba poprvé v životě nějak samostatně rozhodovat a hospodařit, takže k tomu by třeba tohle přísloví mohlo také vést. Já bych současném obrazu, kterou významně tuhle svobodnou pozici rád, že konečně. Já nevím, jestli je to, k čemu jsme se chtěli dopracovat, víte, ale... No ke zvířatům nemáte nějaké... Mě zrovna jste říkala, že jste původně chtěla posvědnout současnou proměnu, a že to je strašně moc. Mě by zajímalo, jaký prameny to jsou, jestli jsou celé sociální sítě dneska, nový články, protože předpokládám, že už tyhle ty prameny, ty příští nevznikají. No, určitě bychom museli zkoumat nějaký jiný jazykový materiál. Asi bychom pracovali s jazykovými korpusy a třeba s publicistickými texty. Jo, sociální sítě určitě také by mohly být dobrým zdrojem. Těžko samozřejmě by to byla přísloví a lidové písně, ty se hodí právě na ten původní tradiční obraz. Tak, ještě tam. Já bych podpořil, že to je mystické zahrání, protože má smysl i v našem bezobrazném pohledu, děkuji za přednášku a měla bych dotaz ze zvířátku a jednu poznámku před reflexí manželky v lidové písni.
návrady se objevuje také označení nevěsta většina 50 nebo 60 roků, a to do té doby, dokud nezemřela matka manžela, její tchyně. A ona se ocitala v takovém podřízeném postavení vůči tady této své tchyně. Tak to je jedna ještě taková poloha, kterou znám třeba z druhé písně z Moravy. Ten jí teskne písně o nevěstě, už vlastně pomrhali těch manželských. A na zvířátka by mě zajímalo, zda existuje duše jiných zvířat. Když zmiňoval jste duši koně, tak jestli jste se setkal s motivem duše jiných zvířat. Dušou zvířat. Když to trošku převrátím, tak zvířata jsou často vyobrazována jako duše člověka. Na to ostatně nedávno byla v Polsku konference, kdy jako duše člověka u nás u Slovanů nejčastěji se objevuje pták, to je ta holubice třeba, která opouští to lidské tělo, nebo i další druhy ptáků. Jako duše se objevuje třeba, bílá zvířata, jako bílá myš nebo bílá kočka. Jsou pak třeba i takové ty můry, které někoho můžou tížit, tak to jsou nějaké ty nešťastné duše. Takže zvířata jako duše, jak říkám, jak jsem to trošku převrátila, a duše zvířat v té frazeologii ani tolik nemůžu úplně říct, že by ta duše zvířat pak spíš možná v těch lidových písních, že tedy kůň třeba nějakým způsobem truchlí, jakoby nějakým způsobem projevuje ty lidské emoce, ale myslím, že se tam nejedná, jakoby explicitně tam není zmíněna jakoby ta koňská duše, která by truchlila nad tím třeba zemřelým vojákem, nad tím jezdcem, ale je to tam možná nějakým způsobem implicitně jakoby skryto v tom. Ale že by se explicitně řeklo, jakoby duše zvířete byla tam zmíněna, to myslím si, že moc ne. A možná to bude i takový už i trošku novodobější, nebo nějakým způsobem se tam to dostává i v současné době do toho povědomí. Jsou to právě třeba ty odcházející zvířátka za duhový most a že tedy myslíme i na jejich duši a na to, že vlastně někam odchází. Myslím, že v tom tradičním obrazu to tolik vlastně není. Já bych odpověděla, že není, a že existuje obraz ptáka jako zemřeného člověka. Ano, ano. Ano. Takže ta duše zvířat si myslím, že je zohledňována až jakoby směrem k současnosti, kdy jsou ta zvířata pohřbívána jakoby s většími podstami, tak. V křesťanském obrazu světa duše byly vyzvěšeno ano. A maximálně ten kůň, který je takovým možná přítelem člověka, tak může nějaký náznak tam být, ale asi to v tom tradičním folkloru nebude. Tak ještě tam máme jeden. Já bych možná asi strašně daleko, protože jsem holka z Vesnice. Takže vím, že třeba pes, kráva, tohle vůbec se z toho celé zašádne, to byla užitková zvířata. I ten pes byl užitkový, nemusel hlídat. A byl vlastně i přivázaný. A když se tam objevil někdo, kdo jako se s tím příliš zabýval, jo, štěňátku, prosím, to si dávno, že to mě užádala tak dále, ale pak dospělé zvíře, tak to už bylo, prostě bylo to užitkové. A že by přemýšleli při své práci, když je na věcí, ne, myslím, že jsme to už udávali. Jak jsme už zmiňovali, tak je to právě ta role zvířat v těch, hospodářských stavení, že prostě kočka přesně měla za úkol lovit myši, pes hlídat, nějakým způsobem i tím člověkem vlastně byli trošku jakoby degradováni, že vlastně v tom jazyku se to taky objevuje, že je to jenom ten pes, jenom ta kočka, protože vlastně je to pro kočku, je to vlastně úplně zbytečné. Takže vlastně myslím, že se tam o té duši jakoby toho zvířete až tolik opravdu nepřemýšlelo a že je to spíš asi spíš ten jakoby novodobější fenomén. No. Dobře, tak já si myslím, máte ještě někdo nějaký snad dotaz? Tak pokud tomu tak není, poděkujeme našim přednášejícím za zajímavou přednášku a také děkuji vám všem za pozornost.